Magic Weekend. Jedině tak se dá nazvat další závod mistrovství světa a mistrovství Evropy v rallycrossu. Jsme ve švédském Helies a tento závod je považován za závod sezóny a vězte, že tomu tak je. Jak sami vidíte, tady to žije. Několik dnů před samotným závodem se sem sjíždí fanoušci. Pijí alkohol, koupou se v bazénech a vytváří neskutečnou atmosféru, která je zde prosnulá. Samotná trať je dlouhá 1210 metrů a tvoří 60% asfalt a zbylých 40 je šotolina. Najdeme zde také dlouhý skok, klopenou zatáčku nebo také zatáčku přes hranu, kde na jeden jezdec skončil v kotrmelcích. Zkrátka pravověrná rallycrossová trať se vším všudy. Na tento závod také vyrazili Josef Šusta a Tomáš Krejčík. Samozřejmě si oba jezdci nemohli nechat ujít setkání se švédskými fanoušky. Ahoj, zdravím vás všechny, jsme ve švédském Helies na třetím závodě mistrovství Evropy. Zrovna se teď nacházíme v zábavné zóně, kde jsou všechny fanoušci, kde se tady scházejí, baví se už asi od úterý. A my jsme dneškem začali technické přejímky, zítra startujeme první kvalifikaci a těšíme se na zítra. Je tady velká atmosféra lidí, což při tom závodě je jako docela potřeba, takže určitě se těším a jsem zvědavý na zítřejší výsledek. Švédský závod Helies patří mezi vrchol této sezóny, sjíždí se sem hodně fanoušků z celého Švédska a Skandinávie. Lidé zde oslavují, nejen to, aby se dívali na závod, jak se tancují a pijí hodně alkoholu v noci. Dneska jsme absolvovali technické přejímky a prošli jsme si trať. Trať je hodně členitá, bude rychlá, ale v pár místech i pomalá a důležitá na technické projetí. Mechanici samozřejmě oba dva vozy perfektně připravili a jezdci vyrazili vstříc ostrým kilometrům. Pro Tomáše Krejčíka je tato trať, ostatně jako všechny evropské, úplně nová. Kvalifikace však nedopadly úplně tak, jak by si jezdci přáli. V konkurenci několika desítek vozů je každá malá chybička hodně znát. Dneska ráno jsme odjeli dva volné tréninky, když jsem poznával trať. Trať je v hodně místech uklouzaná i na asfaltových částech, takže s tím jsem se musel trošku zžít. V první kvalifikaci se mi moc nepovedl start, zahradil jsem se za soupeře a zdojel jsem za ním až do cíle. Ve druhé kvalifikaci tu jsem startoval úplně zvenku, kdy jsem odstartoval docela dobře, ale bohužel zvenku se nedá moc toho předjít, jak jsem se zařadil za všechny. V první zatáčce měli soupeři pár kolizí, což jsem využil a držel jsem se za Timurem Šikabudinovem. Tím jsem druhou kvalifikaci dokončil na 10. místě. Tak dnešní den ráno jsme začali tréninkem, což se mi docela líbilo. Trať se začala vyjíždět, zkusili jsme si nějaký nastavení auta. Celkový čas tréninku byl 7. místo, takže já jsem byl spokojený. No a pak přišly horší věci. Nastupovali jsme do první kvalifikace, ale to se nám úplně nepovedlo. Já jsem nedokázal na start přijet úplně včas, takže jsem na pregrid přijel trošku díl. Nepustili mě na start první rozjížďky, takže jsem vůbec nedokázal odstartovat. Tudíž mě chyběly body, nebo nedostal jsem žádný body z první kvalifikace. Takže máme nulu do druhé kvalifikace. Jsme startovali z posledního jakoby pořadí místa. Tam jsem dokázal svoji rozjížďku vyhrát a celkově to dalo na 6. místo, takže nějaký bodový náskok jsme trošku stáhli. Druhý den byly na programu dvě kvalifikace a oba jezdci se rvali jako lvi. Nicméně se na této trati nepodařilo ani jednomu postoupit do semifinále. I takový je motorsport a neúspěchy střídají úspěchy. Josef Šusta i Tomáš Krejčík se ale i tak neztratili a odjeli ze Švédska se vztyčenou hlavou.
Tak to hodnotí oba aktéři víkend v Helies. Trať byla v pořádku, auto taky. Já jsem byl připravený bojovat do třetí kvalifikace. Tam jsme od startu si drželi druhou pozici. Prvnímu jsem stačil, bylo dobrý, ale později přišly moje takové dvě nepatrné chyby, které nás posunuly na třetí místo jakoby v rozjížce a bylo z toho 12. místo v kvalifikaci, což úplně bodově není dobře, takže já jsem nebyl schopný nazbírat dostatečný počet. Následovali jsme ještě čtvrtou poslední kvalifikaci, takovou nějakou záchrannou možnost, i když jsem s tím nepočítal, že by to mohlo být, ale snažil jsem se, bojoval jsem, co to šlo. Jel jsem jakoby obě kvalifikace s týmovým kolegou, s Tomášem Krejčíkem, takže ten startoval z pětky. Já jsem tam šel z druhého místa a dokázal jsem jakoby udržet si druhé místo a celkově jsme zajeli kvalifikaci čtvrtý místo. Takže já jsem byl jakoby se čtvrtou kvalifikací spokojený. Tím, že jsme za čtvrtou kvalifikaci dostali jenom 40 bodů, tak to nestačilo na postupovou dvanáctku, ale byla to taková poslední jízda, kterou jsem si 100% užil. Auto fungovalo, já jsem nedělal ani úplně žádný chyby, bylo to takový všechno super. Takže náš závod je u konce, chtěl bych poděkovat rodině, týmu Pyre Motorsport za velkou podporu. Mechanici taky si se mnou užili tenhle víkend, takže tady je náš závod u konce a děkuju. Dnes jsme odjeli dvě poslední kvalifikace. Bohužel celý víkend tady bojuju s tratí, protože je velmi technicky náročná a já jsem se s ní pořádně nezžil. Takže v třetí kvalifikaci z toho bylo 15. místo a ve čtvrté kvalifikaci z toho bylo místo 16. To mi bohužel nestačí na postup do semifinále a jsem pouze náhradník na semifinále. Trať je hodně technicky náročná, je důležitý si tady držet správnou stopu a lehce tady je možné chybovat, což bylo vidět ve všech mých kvalifikacích, kdy i malinká chyba mě stála několik míst. Divácká atmosféra je tady úžasná, ještě nikdy předtím jsem nic takového nezažil. Tolik fanoušků a tolik zapálených do závodní jsem ještě neviděl. Sezona nám začala ve španělské Barceloně, tak začátek sezony byl takový, že jsme sbírali zkušenosti a učili se a myslím, že to bude i nadále, protože stále startujeme na tratích, na kterých jsem nikdy předtím nestartoval a je to hodně těžký. Takový byl další podnik evropského rallycrossu z pohledu jezdců divize Super 1600 Josefa Šusty a Tomáše Krejčíka. Další evropský podnik se jede v půlce srpna na trati Estering v Německu.